Hlas poníků nocí zní, to útul noce přichází. Šťastná srdce rozjasní, to útul noce přichází. A kolem zář, tak světelná, tak nádherná, to útul noce přichází. Mráčky jako pěna jsou, Noc krásných srdcí přichází. vločky na nás nasypou. Noc krásných srdcí přichází. A černou tmou ty vločky žhnou a tancujou. To útul noce přichází. Krásné písně všude zní, Bim bam, bim bam, bim. přineseme cukroví. Bim bam, bim bam, bim. Aby všichni šťastní byli, indigové ať se skrytí. Naše krásné hlasy sílí, to útul noce přichází. Ostoupy do oken dej, To útul noce přichází. a kolem krásu rozdávej. To útul noce přichází. Dej pozor jen, ať nespadne, ach bože ne. To útul noce přichází. Štěstí přichází. Štěstí k nám přichází. To útul noce přichází. Ahoj, Starlight. Jsi připravená oslavit své první útul noce v Ponyvillu? Já uvažovala, že je vynechám. Skupina Nova uvádí. My little pony, my little pony. To mi přátelé mý mohou dát. Dali jste mi kouzlo, co si víc přát. Dobrodružství, legrace, normální srdce, jak je věrné. K sobě být milý, jak snadné je. A skouzli nám to znáze, kde to jsou. Naše přátelství moc magickou. My Little Pony. Příběh o útulnocích. Že vynecháš útul noce? Přijde mi to tak trochu hloupé. Je to den věnovaný hlavně dárkům a cukroví, nebo ne? A proč by si upírala dárky a cukroví? To je šílenost. Já myslím, že Spike tím chtěl říct, že útulnoce nejsou jen o dárcích a cukroví. Je to čas strávený s přáteli a rodinou. Společně slavíme důležitý den ekvestrijské historie. Myslím, že pro většinu poníků je to jen výmluva pro zpívání a zábavu, nepřipomínání starých historek. Možná si neslyšela tu správnou útulnoční historku. Poníci, Pegasové a jednorožci zpívají u Oně písničku o boji s věčnou zimou způsobenou bájnými vindiky? Tenhle příběh zná snad každé hříbě. Ten nemyslím, já mám raději jiný příběh. Útulnoční příběh. Já ho miluju. Je to příběh o mocném jednorožci jménem Snowfall Frost, který nesnášel útulnoce. Celé to začalo před mnoha lety v Canterlotu. Všechny domy v Canterlotu byly plné svátečního ducha. Všechny až na jeden. Snowfall byla skoro stejně vzdělaná jako Starsville do Bertid. Skoro, protože každý poník ví, že Starsville je expert na všechno. Od transfigurace přes dimenzní kalibraci, teleportaci. Chápeme, Starsville je super. Tak, jde o to, že Snowfall byla také mocný jednorožec. Ale ona chtěla být perfektní. Všechno ostatní pro ní byla ztráta času. Tak, a je to zničené. Snowdash! Snowdash byla Snowfallina asistentka. Co pak je? Uklič tady ten binec. Ti hloupí poníci zvoní za oknem na mizerné rolničky a já se nemůžu soustředit. Všichni poníci si užívají útulnoce. Jak je to jenom mohlo napadnout? Dnes ale není co slavit. Útulnoce představují hrozbu. Je to riskantní pro celou Ekvestrii. Riskantní? Jsou super! Je to den, kdy si připomínáme, jak se jednorožci, Pegasové a poníci dali dohromady a porazili Vindigy. To tahle přihlouplá legenda je problém. Vyprávět poníkům, že zpívat písničky a být milý všechno vyřeší. Už celé roky studuji magii a takhle to nefunguje. Já myslím, že ti uniká to hlavní. Pracovat, učit se a využít schopnosti pro dobro Ekvestrie. Tohle má být cíl všech poníků. Ale beze všeho, jestli chceš jít domů dřív a ignorovat všechnu práci, jen abys strávila zbytek. Super!
Ne. Já nesnáším útulnoce. Celá Ekvestrie by na tom byla mnohem líp, kdybychom ten den prostě vynechali. Jsou útulnoce, to v uších mi zní, veselé, šťastné a laskavý mír. Tak často slýchám slova, co ztrácí význam, že se přidat mám, já spíš velkou pomstu chystám. Každý poník tyhle svátky miluje, co když svátky zmizí pryč zcela záhadně. No, proč ne? Svátkům na věky s Bohem dej, jedním kouzlem náhle zmizí. Ten nejhezčí dárek teď si přej, už brzy budou ti svátky cizí. Už dál nemusíš péct cukroví, až se svátky na věky rozloučíš. Jo, útulnoce, už bylo vás dost, teď útulnoce, jste nezvaný host. Konečně už váš osud do rukou vzít můžu, nemusím už dál na pozvánky pouštět hrůzu. Kalendář o den kratší udělám, je už mé kouzlo zralé na test. Už je čas, já nepočkám. Svátkům na věky s Bohem dej, už připraven je tento lektvar. Svých vzpomínek se rychle vzdej, už nastává nám nová éra. A dál už nikdy neříkej veselé útulnoce. Děj se, co děj. Děj se, co děj. Až vyslovím kouzlo, celé Ekvestrii se pěkně uleví a děkovat za to můžou mě. Tak moment. Snowfall nemá ráda útulnoce a tak vytvoří kouzlo, kterým se jich na dobro zbaví? To mi přijde trochu extrémní. Říká Poník, který udělal totéž tím, že vyměnil Cutie Marks za jiná znaménka. Myslím, že se Spike snaží říct, že každý poník má pro své konání své důvody, včetně Snowfall. A když mě necháte pokračovat, možná zjistíme, jaké jsou. Prosím. Snowfall byla připravená pronést kouzlo, které by vymazalo útulnoce navždy, když v tom jí upoutal hlas z krbu. Víš jistě, že to chceš udělat? Kdo je tu? Přece duch minulých útulnoc, kdo jiný? Teď si spolu trochu poklábosíme. Jsi duch? Žádného ducha se přece nepřivolávala. Tak co tu teda děláš? Myslela jsi, že takové kouzlo projde bez povšimnutí mocných sil? Probudila jsi náš zájem, Snowfall Frost. A my máme na to tvé kouzlo dost vyhraněný názor. My? A že je nás spousta. Ale teď jsme tu jenom my, takže začneme. Musíš toho dost vidět a času není moc. Ale já nikam nejdu. Chci dokončit to kouzlo a nepotřebuju nějakou přednášku o historii útulnoc. Ale já nemám v plánu poučovat tě o historii. Cílem je poučit se o tobě. Mládí je šprým, často svádí a ty nevíš, jak se rozhodnout. Navíc rosteš jako z vody a věříš na náhody a dospělý si najednou. A věř, že pokaždé na výběr máš a cestou, kterou zvolíš, tou se dáš. Tak pojďme se vrátit zpět po té cestě tvé. My chceme celý tvůj příběh znát. Byla jsi tak roztomilá. A vypadá to, že ti útulnoce nijak zvlášť nevadí. Jen nenech se zmást, vždyť v tobě je část té, kterou byla dřív. Tak vzpomeň si jen na svůj dávný sen, kde zůstalo tvé mladé já.
Pověz, co si myslíš, že děláš, Snowfall? Já zdobím třídu na útulnoce, profesore Felinharte. Říkala jsi, že se toužíš stát mocným jednorožcem, nebo ne? To chci. A co musíš dělat, aby se z tebe stal mocný jednorožec? Pracovat, učit se a využít schopnosti pro dobro Equestrie. A jak pak ti tohle pomůže naučit se kouzlit? Když budu dost silná, můžu bojovat proti Vindigům. To je jen báchorka, kterou říkáme hříbatům. Skutečná magie si žádá čas. Vyber si. Buď svůj čas využij a buď mocným jednorožcem, nebo si tu radši hraj a nebude z tebe nic. Slova jak jed, zní ti v hlavě, stojíš tam a nevíš kudy kam. Beznadějné, bolí to stejně, svět kolem je pro tebe jen klam. A tahle chvíle náhle všechno mění, začala si s kolem sebe stavět hráz. Pomalu se stávala tím poníkem, kterým zůstáváš i dnes. Vše krásné zničit chceš. Jen nenech se zmást, vždyť ve mně ta část, co bolela dřív, bolí dál. Tak vzpomeň si jen na ten dávný den, co zmařil tvůj sváteční sen. Duchu? A co mám teď dělat? Snowfall Frost! To jsem já, přece duch útulnočních dárků! A nejsi duch přítomných svátků? Ne, hračky a panenky. Nedáš si cupcake? Fajn, dárky. Jen zbytečné věci, kterými poníci marní čas. Ale Snowfall, je jedno, co je to za věc, ale co dárek znamená. Vůbec nic neznamená, je to jen věc. Přesně tak. Cupcake může říkat miluju tě, anebo hračka ahoj, jak se daří. A kniha třeba máš úžasnou řívu. A šála znamená, no, většinou znamená, že by ti mohla být zima. Vůbec nechápu, co tím naznačuješ. Co se s tebou děje? Spustil se můj smysl ducha útulnočních dárků, takže teď je na řadě písnička. Jen se dobře podívej, té krásy a všichni úsměvem se hlásí. Srdce do kořán a dáš si všechna kouzla, co dnešek má. Tak ukaž lásku, péči, něhu, jak to celý rok má být. Ať je mráz a plno sněhu, my se budeme veselit. Dárky všude, samé dárky, velké i maličké. A to, na čem záleží, to má každý v srdci svém. Super party tady je, to koukáš a snad se bavit chceš. Já doufám, já velkou radost mám z dnešních svátků vánočních. Takhle pijem, takhle žijem, pojď parket roztančit. Ať je prosinec či říjen, chcem dárky dát a lásku mít. Dárky všude, samé dárky, oči měj do kořán. Jo, sponíky si užij den, tak dobře jako já. Dárky všude, samé dárky, koukej kam se dá. Kdo dárky s láskou daruje, ten má se jako já. Kdo dárky s láskou daruje, ten má se jako já. S přáteli se všechno krásnější zdá. S přáteli se všechno krásnější zdá. No, Víš, že jsi teď mluvila hlasem Pinkie Pie? to snad ne. Takže, jak to bylo dál? No, večírek. Počkej, můžeme si dát pauzu? Chtěl bych si dolít kakao. Fajn. A pospěš si, už jsme skoro v nejlepším. Tak jo, můžeme. Večírek byl v plném proudu. Snowdash! Ahoj, Mary.
Co pak se ti přihodilo, drahá? Že by ten můj punč? Já věděla, že je tam moc skořice. O ne, ten punč je skvělý, Flutterhouli. Jen se zlobím na někoho, kdo si pořád stěžuje, jak jsou útulnoce hrozné. Nezačíná náhodou jméno toho poníka na Snow? A končí Frost? Řekla, že útulnoce jsou jenom výmluva pro večírky a že bychom měli svůj čas raději využít ke zvelebování Ekvestrie. A jak by měla ta zvelebená Ekvestrie vypadat? Všichni pilně pracují, učí se a využívají své schopnosti pro dobro Ekvestrie. Zdá se, že máme všechno ze Snowfally na seznamu přímo tady. Já myslím, že perfektní Ekvestrie vypadá dost podobně jako tahle party. Já taky. Škoda, že je ta party poslední. Ze všech. Duchu, jak to myslíš? A co se teď stane? Kdo jsi? Já jsem přece duch budoucích útulnoc. Přišla jsi mi ukázat, jak budou v budoucnu vypadat útulnoce? Ne, protože v budoucnu už žádné útulnoce nikdy nebudou. Proč ne? Podaří se ti ten svátek vymazat, jak jsi spřála. Co se stane? Cítím jen vítr ledový a prázdné zasmušilé dny. Budoucnost zkazila si ty. Vím, že to nemělo tak být. Dny příští měly být tak krásné, plné slunce, štěstí, lásky, snů. Jenže teď se zdá, že jde k nám zkáza. Dej s Bohem dnům, těm krásným dnům, co jednou mohlo být, to, co přáli jsme si vždy, ty nám teď překazíš, všechno je v rukách tvých. Wendigové? Ale ti nejsou, je to jen příběh pro hříbata. Oni jsou skuteční, Snowfall, a právě tvé činy jim umožní návrat. Budoucnost Ekvestrie bude nyní zahalena pokrývkou věčného sněhu. Ne, to jsem přece nechtěla, nechápala jsem to. Nevěděla jsem, jak důležité útulnoce jsou. Prosím, duchu, ještě jsem to kouzlo nevyřkla. Mám ještě čas, odpust mi! Ještě je čas. Báječné. O, páni, Snowfall, Frost. Snad ještě není moc pozdě na párty. Nesu dárky. Šéfko? Byla jsem trochu vedle, myslím s útulnocemi. Není to jen o zpívání a dárcích. Zpívání a dárky jsou o oslavě poníků v našich životech. Poníků, kterým bychom měli víc naslouchat. Mých přátel. Páni. Dračí tonikum? Díky. Neměla jsem moc času, příště to napravím. Žertuješ? Ještě nikdy mi nikdo nedal dračí tonikum, je to super. A teď si pojď dát punč. A od té doby se vypravuje, že ze všech útulnočních oslav byla tahletou nejútulnočnější. Konec. No, to je celé. Děkuju, že jsi mě poslouchala. To je pro dnešek vše. Spike a já teď jdeme dolů. Takže kdybys chtěla, můžeš se k nám připojit. Vítej na večírku. Krásné útulnoce, Starlight. Krásné útulnoce, Twilight. Jsou útulnoce, dárků spousta, ať radost každý má. A příběh, který říkám vám, vás chladnými nenechá. Je lepší nechat minulost plout a v přítomnosti spočinout,
A není třeba žádat příliš moc, když pár svých přátel máš. Všichni rádi slavíme, To útulnoce přichází, ke stolu se scházíme, to útulnoce přichází. už jen pár chvil a začíná noc zářivá. To útulnoce přichází, štěstí přichází, štěstí k nám přichází. To útulnoce přichází. V českém znění Radka Stupková, Irena Hrubá, Jana Mařasová, Helena Brabcová, Zuzana Hykyšová, Radka Přibyslavská a další. Překlad Šárka Bartesová, zvuk Oldřich Vajsar, produkce Martin Odehnal a Marcela Bártová, dialogy Kateřina Kotová, režie Martin Kot. České znění v DV agentuře v roce 2016 vyrobila C21 společnost s ručením omezeným.